Vítejte u mého prvního openingu Pokémon. Dnes si otevřeme balíček s Terrakionem, který vyšel v sadě Dragons Exalted. Tak pojďme na to. No, online kód. Takže Cascoon, Lairon, Stunfisk, Nincada, Drifloon, druhý Drifloon, Feebas, Carbon, Cascoon Reverse. Hele, už se na tady něco leskne. Odhadu a snad budu doufat správně. Ano, Terrakion EX. Moc pěkný. Ten je dobrý díky útoku Pump Up Smash. Tady nabije 2 basic energiemi k Pokémonovi na lavičce. A taky útočí za 90. To taky není nejhorší. Tak to byl podle mě jeden zatím z nejpovedenějších boosterů, jaký se mi povedlo otevřít. Jednou jsem ještě dostal takového třeba Raikova, ale to jsem ještě neměl účet na YouTube, nebo i tadyhle Road Potion, taky nebyl nejhorší. No, to by pro dnešek bylo tak všechno, tak díky za shlédnutí.